Čau lidi, já jsem Líčet a vítám vás u dalšího videa. A dneska tady pro vás mám přichystanou hru, která se jmenuje Loadout. Takže tady mám nějaký, co si je, dobrý, zbraně. Já tady mám jednu snajperku takovou. Jestli si ji chcete prohlídnout, tak tady jakože takhle je. Takhle se můžete koukat. Tak. Tu jsem si teda vytvořil a potom tady máme tohle. Což střílí takový jakože koule, takový ostnatý. A tohle je úplně samý, jenom lepší. Jakože je to prostě o něco lepší. Má to odrážející se ty právě že ty koule. A teďka teda už jdeme na ten fight. A dáme si versus bot, protože ty lidi jsou fakt těžký. Jako příště třeba, jestli se vám tohle video bude líbit, tak když tak můžeme samozřejmě dát ty lidi i. Ale prostě víš to co. Jo, takže tady teda máme už moji postavu, nebo budeme mít. Až se nám načte, ale na to asi nebudeme čekat. Mám takovýho toho černocha, který byl ze začátku. Takhle, tohle. A tady ta hra se mi hlavně líbí kvůli tomu, jaký tady jsou ty vlastně já si srandu, zrovna to skončila. Ježíš Maria, to je dneska den. Takže tady ta hra je teda hlavně dobrá kvůli tomu, že se tady dá hezky skákat a jak si můžete všimnout, tak ten první nemá nohu a to se mi na tom hrozně líbí. Prostě vás postřelej do nohy, je tam jenom kost, opálej vás, jste úplně opálený do kostí. Tak my jsme za to ještě dostali nějaký balíček, tak v pohodě, že? No, do kosti prostě vás úplně opálej. Potom, když vás trefí do břicha, tak prostě ukážete fakáče. No, takže my si chvíli počkáme, já vám o tom zatím něco řeknu. Někdy jsem slyšel, nevím, jestli to je pravda, že tady je hrozně moc těch. Ale je to divný, jak já vám klidně to číslo řeknu, ale je to hrozně divný. Mělo by tady prej být 44 miliard kombinací zbraní. To se mi prostě nezdá. Jako je jich tam dost, ale že by tam bylo fakt 44 miliard. Miliarda, to je prostě hodně, že jo? Ještě 44, no. Tak, teď už se nám to snad nevypne. Tak jdeme na to, snad nebudou nějaký lagy. Já jsem si tam dal radši menší grafiku, když natáčím, takže aby nám nepadaly nějaké FPSka. A jak jsem říkal, ty jumpy tady jsou fakt hodně vysoký, takhle můžu skoupovat s tou. A tady máme to, vidíte? Ty koule, jak se odrážejí? Tak to je právě ono. A tamhle už jeden je, tak já se jí pokusím zabít. A vezmu si snajperku a takhle se jí pokusím odsnajpit. Máme ji. A vidíte, prostě tady takhle nemá střeva a ještě se prostě plazí a to se mi hrozně líbí na téhle hře. Tak, další moc. Tak to ještě zabijem. Fkem se když tak mlátí a jestli jsem ještě neříkal, teďka vůbec nevím, tak je zdarma ke stažení na Steamu. Takže kdybyste ji chtěli, nebo kdyby se vám nějaká líbila, tak se jenom na Steam napíšete Loadout a prostě prostě to tam, vidíte jak nám chybí, my v sobě máme díru, vidíte to, je tam srdce, ten mozek, koukejte na ty oči, to se mi prostě úplně nehorázně líbí. A když si vezmete tu lékárničku, tak vám to prostě doroste, to je úplně odporný. To je úplně odporný, koukejte, jak vám to dorůstá. Vidíte? Nevím, jak chceš vám to dorůstat třeba i s oblečením, ale OK. Předtím teda, když jsem ještě neměl tady ten arzenál, tak jsem měl,
A tady ty musíme sbírat, za to dostáváme body. Tak jsem měl teda elektrickou snajperku, ale musím vám říct, že nebyla tak dobrá. Takže určitě si, kdybyste chtěli, teda nevím, jestli budete chtít, ale určitě kdybyste chtěli, tak si s váma i ten loadout zahraju. Jestli byste pak chtěli, tak mi můžete napsat do komentářů, jak se tam jmenujete nebo něco. A prostě se spolu můžeme hrát. Teďka tady tu mapu jsem teda ještě úplně neprozkoumal, takže tady nějakou zkoušení a tam už nejde jít nahoru. Ale tady by se hezky snajpilo. Tak si to jdeme vyzkoušet, ne? Tady není. A snajpení, no. Ty krásu, to byl mega skok teda. Ježíš, pomoc, já nechci umřít, prosím. Nemám nohu, ne! No, a je to vyřešeno. Jinak prostě ta hra je taková prostě úplně zábavná všechno. Jak tam jsou ty animace, trošku mi to připomíná Team Fortress 2, jenom nechci nějak urazit, ale zdá se mi i, že je to lepší. Elkem tady můžete dokonce i tancovat. Takže prostě to je úplně super. Já mám teda hodně stlímaný zvuky, že jinak by vám to řvalo do uší, nebo ty kráso. To bylo hodně čestné. Tak a my prostě, tady s tapkem si můžu kouknout, jaký jsme nejhorší, to nevadí. Když zabijete, tak jste si všimli, že z něj padne ten. Je tady hodně modů v téhle hře a tady ten mod je právě na tyhle sbírání těch. A tady vidíme nějaký mrtvoly a když to seberete, tak dostanete nějaký body. A právě ty se snaží všechny sebrat, i když ho zabije. Vidíte? Teďka, jak jsme se potom vrhli všichni tři, tak to pak je největší boj o přežití. Není to o přežití, je to o body. Já bych ještě vzal tu snajperku a někam bych... Když tady nikdo taky není, že jo? Ne, jak říkám, líbí se mi ty skoky a ty animace, když umíráte. Hehehe. Já tě vidím. Hošku. Spadnu dolů. Já to snad nespad? Tak co to je? Se začni teda. Bum. No. Já furt padám. To je hrozný. Jinak, kdybyste chtěli další díly, tak určitě dejte like. Odběr, pokud ještě nemáte, tak odběr. Jo, jsem zapomněl, ty granáty, ještě tady jsou ty granáty taky. A ty jsou teda docela silný. Když ho hodíte fakt jakože k němu a bouchne mu to přímo pod nohama, tak prostě one shot, one kill, že jo. Ale tak... Cčkem se házej. No, a takhle prostě teďka můžeme rozsekat. A to bude teda všechno z dnešního videa. A pokud se vám, byla to jenom taková ukázka, já jsem vám to chtěl ukázat, jestli tam bude dost lajků. Tak natočím další video. A prostě to byla jen taková ukázka. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte. Určitě. Čau.